Tak máme tady kluky z Warrioru, loňské finalisty turnaje. Letos zatím procházejí turnajem také docela hladce. Kluci, máte za sebou skupinu, jste vítězi. Jak to zatím vidíte, ten turnaj? Tak vítězi sice jsme, ale ta skupina se vůbec nerodila lehce. Včera jsme jeden zápas remizovali, když jsme prohrávali vlastně 4-1, 5 minut dokonce jsme odvolali golmana, vyrovnali jsme na 4-4. To nás celkem nakoplo a dneska klíčový zápas o první místo jsme zvládli, za to jsem rád a skupinu jsme teda nakonec vyhráli. Super, určitě dobrý výsledek. Zeptám se, Peši, ty to máš jako, řekněme, zpestření letní přípravy v Otrokovicích, anebo jak tady tenhle turnaj a vůbec ty letní turnaje pojímáš? Abych řekl pravdu, jezdím na celkem dost letních turnajů. Na Hornet jsem pravidelný účastník, bohužel včera jsem musel být v práci, takže kluci to dobře zvládli beze mě. Dneska první zápas, nebylo to vůbec jednoduché po náročném večeru, ale to už je zase trošku jiná kapitola. Ale jinak turnaj je super, mám ho strašně rád a jsem rád, že tady můžu být. Je takové známé pořekadlo, že se říká, že turnaj začíná s playoff. A jak to začíná se soustředěním? Budete dneska zase trávit noc v City, anebo už to vezmete zodpovědněji? Tak to záleží na tom, jestli budeme vůbec zítra hrát. Jestli budeme hrát, tak to vezmeme určitě zodpovědněji. Uvidíme, jestli kluci budou určitě někam vyrazit, nechám to na většině. Necháme to na většině z nás a to se rozhodne až večer. Takže na tohle otázku určitě teďka neodpovím. Kluci, děkuju a ať se vám daří turnajem.